Tyto další epizody a Skinner... Maxi tady zhodil myš. Maxi, ty jsi šikovný pejs. Co děláš na mým to? Padej. Jo, mnou vyskočil na to pačkama, jsem dopřel počítač. Říkáš něco? No, říkám. Chvilky. Říkám. Je to mírně potichu, možná by byl chtěl, jestli se dal blíž nebo něco. Kecám. Se to dal dolů. Můžeš pokračovat a já mezi tím budu jíst, pejs, jak si tam hraje. Na tvým místě. Je taky tu nějakou blechu. Kaši se můžu opřít, to moje záda. Protestuji proti blechám. Nechodí to, nevím proč. Počkej. Někde je chybička. Zkus to teď nahoru dolů. Jo. Kde jsme to skončili? No to nevím, hlavně nevidím jakou mám příšeru. Tak si to označ, dej menu. To je to 10, no? Tak. Nebudu radit, snad to přijdeš sám. Já se s tím jdu najíst. Takže nebudu moc tolik komentovat, problém je, že já jsem jediný, kdo tady pořádně komentuje. A Skywalker je tak nějak dole. Máš další 2 místa. Je někdo, koho opravdu potřebuješ? Definičně asi ne. Neříkáš, že tam jsou i jiný příšery? Ano, jsou a ty je nemůžeš za boha najít, já nevím proč. Minimálně je tam jedna další potvora, o který... Chci si zvednout mikrofon, o který... Co tady ten pes dělá? Pse, co tady děláš? Ty sedíš v karabínkách. No, to bylo nějaký divný, ne? Co bylo divný? Ratata má docela vysoký útok, ale příště pozor, protože Monkey je bojový typ, bojový platí na normálního. Ty máš normálního, jenže on nemá normální útok, jo, takže zatím v pohodě, ale jakmile bude mít, nevím, 12. level nebo tak, už bude mít bojový útok a už by tě, a sundal by tě jednou ranou. No, když tak běž dál, toho Pokémona ještě můžeš potkat tam na jednom místě později. Nebo moc později. Mimochodem máš další 2 místa na Pokémony. Co by mě zajímalo, jestli si necháš jedno místo na ty svoje kouzelné, čarovné. Vlastně to jsi neříkal na kameru, to je škoda. Při Ratata. Někam je to na tobě, jestli chceš jít dál, nebo jestli chceš tady ještě trochu cvičit, to úplně na tobě. A když tak něco říkej. Hehe. Dobrá zhovadilo. Já jsem se nedíval. No, jak to, že šestkovej, dvojkovýho a neporazil jednoho ráno. To může být různýma věcma. Například pokud je specializovanější na obranu, což normálně ratatové nebývají, ale může být pokud na to mají v uvozovkách náturu. To je špatně řečeno, ale... Tak musím jít zdají opustím. A, teď se mi nepovedl to opustit. Dobrý. Ale šestkovej. Ještě je tu minimálně jeden typ, který tu můžeš potkat podle verze rozdílnej. Bohužel se ti to nedaří. To je zrovna takový typ, který je opravdu z mýho pohledu dobrý. Jak to takhle? Ještě tady můžeš najít králíka. Kdybych šel do týmu králíka... A tam na sedmice. Naučil se rychlý útok. Rychlý útok je normálního typu, je podobný jako tackle, je to ten samý útok tuším. Ale u bojí v podstatě zásadně jde první, pokud teda oba nepoužijou quick attack. Jo, takže to můžeš použít, když vyloženě potřebuješ zasáhnout jako první, když zasahuješ normálně jako druhý třeba, jo. Víš, jak si v tom prvním boji to vyšlo vážně kousek na kousek, to zdraví. Tady oživuje. Jo. Víš, jak to při tom prvním boji s rivalem jste měli oba tak málo a vyhrál ten, kdo byl rychlejší. Vzpomínáš si na to? Tak tady v tomto případě, kdybyste měl quick attack a byl si na opačné straně, co znamená, že bys byl pomalejší a použil to, tak bys to vyhrál.
A jinak ne. Pokud byste nebyl, říkám, na té opačné straně, že bys měl menší útok, menší obranu, tak. No. Čap, to je teda hra, čap, to není nic. Ano, moje jméno je Týla. Přemohla mě velká kýla. To se musí být poprvé, co jsi tady. To podruhý. Jo, ale poprvé od té doby, co je to funkční. Oni to opravili. Nebo dejme tomu to tak řečeno, no, ale... Ona ti vysvětlí, jak ten komunikační systém bezdrátový funguje. Prvně ti ukáže, že vlastně celé to je do podlahu, tady to podlaží, jak to je. Prosím, tudy. Jsou tam dvě další místnosti, když se podíváš ty modré dveře. První jsou ty nalevo, což je unijní místnost, kde se můžeš propojit s trené. Tady kolem světa, kteří také do ní vstoupili. Funguje trochu jinak. S ním můžeš pokecat, bojovat a tak dále. Druhá je Direct Corner, kde můžeš bojovat s Pokémony. Se svými přáteli. Pokud nechceš bezdrátově, můžeš použít kabel. GBA Game Link Cable. Nějaký dlouhý. To jak to funguje. Jak funguje v podstatě mulťák. Bohužel mulťák nefunguje v tomhletom tak, že byste se viděli v tom světě. Když se mohli chodit ve světě a tak dále, což je podle mě strašně velká škoda. Jo. To nedávej, to maximálně dokážeš to tak zhavarovat momentálně. Je možnost, tady vlastně je možnost jak to zhavarovat. V případě, že bys měl verzi 1.0 ty romky, tak to tady jde zhavarovat. 1D, baba D. Víc pravo, dolů. Chovám se na tebe, nejde. Se snaží s analogem. Neposledný to ovládání. Tak jsem si zahrát na blobu. Byl někde obchod. Teďkom jsem si skoro 100% jistý, že už ti dovolí tam nakoupit. Skoro úplně. Můžeš nakoupit nebo prodat, můžeš prodávat věci. Evidentně to funguje jako zastavárna. Můžeš koupit pokébaly. Nějaký potníčky. Potion, což z RPG nomenklatury je to vylekvar léčivej. Tak protijed a léčení omráčení. Jestli chceš poradit, 5 poušnů, 1 pokebal a tak 3 protijedy. Ne, nesmíš kládat tu klávesnici. Vof. Ne 10, bacha, to je příliš. Tak. No třeba. Neměl bys jich potřebovat moc, pokud budeš mít takový štěstí při boji jako při tom minulým, tak... Teda omlouvám se, skill. A... Minimálně tak jeden, protože kdyby se ti ho nepovedlo chytit, tak abys furt mohl být toho dalšího člen. Tak a ještě protijet, 1 nebo 2. Máš ještě furt tam dialog. Tady máš, děkujeme. Tak. Teď můžeš dolů. Antidoty protijet. Léčení omráčení nepotřebuješ. S tím se jen tak nesetkáš a i kdyby jo, tak to není takový problém jako jet. Uvidíme se. Mimochodem už můžeš opustit ten dědek, co potřeboval kafe, už tam není, takže můžeš jít nahoru. Dobře, to se tady, že tady prodávají, nebo mají za to dobré ceny, nebo za to vydělávají za protijedy. Tak. Je těžké jíst, číst, překládat, cože říkal to, říkám o tom, jak těžko se čte. Civán, nedržte mě. Říkám, můžeš jít nahoru, už předtím si nemohl nahoru, teď už nahoru jít můžeš. Tam jak je po cestě, ne po týhle. Když je pravda, že tady by to měli propojit, jakože tam mají ještě kytičky, plot, to je úžasný. Tam mají prostě 2 kusy cesty.
To asi taková třebíč. Tady není. No, je tam tamhle, ale už tě pustí. Občas chodí obchodovat do Pefteru, jako do města. Další to bylo příliš krátký na mě. No teď, když jsem měl svoje kafe. Co je to za červenou krabičku, co to máš? No, ty pracuješ na Pokédexu. Na svém Pokédexu. Nech mě ti dát radu. Jo, teď je sranda. Kdykoliv chytíš Pokémona, tak Pokédex se automaticky aktualizuje. Ale automaticky aktualizuje svá data. Není to, když je... Ty nevíš, jak chytat Pokémony? Tak to bych ti to radši měl ukázat. Chytne tebe. Objevil se divoký výdl. On ti to ukazuje, jak se to dělá. Přestože už to dávno dělal. Tady by se to měl v této fázi naučit od něj. Myslím, že teď nevím, jestli byl v této verzi nebo ne, kdy on to nechytí. Ten remake plete. V jedné verzi totiž to nechytí a pej sakra! Myslím, že to bylo v třetí generaci, druhé generaci. No tak jo, no tak si to píči ty vy. Jo, tam ti to všechno ukazuju, jak se co má dělat. Taky v původní hře není. Určitě to základy. Ještě tam napravo dole mimochodem, tady to už je druhá cesta. Mimochodem tam dole byl stadion. Stadion Gymnázium, říkejte si to nechcete. Hm? Ale nevím, jestli tam dostat. Blbý co? To je teda blbý. Nebo i Kut není zas tak daleko. Maxiku, já jsem tě venčil vyloženě před 4 minutama. No tak ne před 4, před 12. Ale ono je to náhodný ten počet kroků. Občas můžeš kráčet opravdu dlouho, aniž bys někoho potkal. A občas se jenom otočíš a někoho potkáš, je to opravdu dosáhne. Pidgey, ty už jednoho blitacího máš, takže... Je úplně stejný typ jako ten předchozí litací s Pírou. Tak, pes odešel ze dveří. Jenom 23. No. To je na náhodných číslech, to je hovadiny. To není na náhodný, je to předem daný. Problém je, že jednak čím seš silnější, tak chápeš to. Podívej se, čím větší je rozdíl mezi úrovní, tím méně zkušeností za to de facto dostáváš, respektive čím si na větší úrovni, tím potřebuješ více zkušeností, takže tím méně ti to v podstatě posune ten posuník. Tak. Abych to nějak řekl. Tak můžeš potkat taky jednoho nového. Zase se ti to nedaří. A je tady hodně častý mimochodem. To se děláš srandu, je tam častěji než tenhle ten. Tenhle ten byl zase častěji tam, kde jsi předtím potkával ty mankie. Monkey, jo, monkey. Včera dvojkou je mi uzobnul takových to. Občas můžou být, říkám, to, že mají stejnou úroveň, můžou být rozliční. Některý jsou víc na obranu, podle toho svého chování oni pak mají různé atributy upraveny. Takže pak můžou být víc na útok, víc na obranu. Víc na rychlost. No podívej. Si naděláš srandu. Poslední krok. No když půjdeš o trochu vejš, tak tam je taky můžeš potkat, takže můžeš jít klidně dál a tam je to velký a tam je potkáš určitě, i kdybys nechtěl, protože tam je to jako základ. Tam naopak klidně nepotkáš nic jiného. Čigrácovo. Dole máš rychlý útok, když ho použiješ. A on to dobrý nepřežil. To ti garantuje, v podstatě ve většině případech ti to garantuje, že zautočíš poprvé. Ale není to úplně 100% jistý.
tu. No ještě tam vejš. Když musíš ho vejít tam. Du. No, já chci slyšet Skywalkera. Skywalker. Jestli ho chceš mít na prvním místě, musíš dát vlevo. Vlevo. Tak. A doporučoval bych ho v boji přehodit něco jiného, protože ti pidžové tě tady rozsekají. To jsou lítací. Babilec. Jen nejsem sebevrah a nechce se mi chodit furt do města, že jo? Léčí. Tady mezi tím spokojeně žeru. Samozřejmě nezavřela za sebou dveře. Otevřela dveře, něco hledala. Na téhle hře je nejlepší tohle pečení vojít. Tu je velká pec. Počkej, kam jdeš? To je zpátky dolů? Co tam chceš dělat? Cvičit? Tady byli slabí ty. Jo, to dobře, to beru, to je argument, ano. Nemusíš to přehazovat. Když to přehazuješ, tak ty zkušenosti se dělí. Když to také to možná vyjde o něco málo efektivně. Ne o moc, No, ale o něco tak málo. to nevím. No tak tohle nevyjde efektivněji, protože on podle mě má lítací útok. On má pek. Vyloženě tě může zobnout. A bohužel na tvýho Skywalkera je to super efektivní. A Skywalker se, poradím ti, Skywalker se ti hodně bude hodit za chvíli, velice brzo. V tom dalším městě, ve kterém se ještě nebyl. Umře ti. To nedělej, umře ti. Přehoď si. Tady musíš přehodit. Proti Pidgeyu musíš přehodit. No. Je to na tobě, komu to dát. Další polovinu zkušeností, ono je to stejně tak málo. Když to musí to by to ještě prospělo, těm ostatním už moc ne. Skinnery tady. Power levengy. Já nevím. Dělám něco s tím. Zavři dveře, prosím tebe. Ano, Ježíši, moje, no, ano, moje reakce. Ještě přehazuješ zpátky. Teď umře. Ne, neumře, má jenom takhle, má štěstí. A i to je relativní. To když to uděláš takhle, to nemá žádnou výhodu, furt se to dělí mezi něma. Právě to. A je po něm a už se to nebude dělit mezi něma. Kdybys to nechal, ty jsi z něho přehazoval. Ty jsi měl A jo, tak já nevěděl, že ještě dvakrát tak to... Když to dva... To nuluje. Nenuluje se to a ani se nic nezmění, takže je to zbytečný to dělat.
Tady je to vážně jak na dálnici. Každých půl minuty. Každých půl minuty. Je máš vážně zač. Zavři dveře, prosím, díky. A podobně. Tak. Zase pár vteřin klidu, než zase někdo ty dveře otevře. Jak si na tom? Slyšíš pták. To si o Skywalkera musíš vylečit někde v nějakým městě. Šestnáct. To bude blip. Jo. Počkej, běž nahoru o něco, to tě neuškodí, podívej se na ten tým. Takže ty teď ho máš v cíplýho, nebo už ho vyléčil? Jo. Tak si ho běž vyléčit nahoru. A příště už takový... Ty nejdřív s ním začal boj, to znamená, že on dostane zkušenosti, pak ho přehodil na... Ani to se nepoklubil. Už to přehozený dvakrát, takže se nerozdělej ty body. No rozdělej se, ale furt to bude jen půl na půl. Nezměníš ten poměr. Ten poměr zůstane nezměněný. Třeba jsou později výjimky k tomu, kdy ten poměr se rozděluje ještě dál a tak dále. Pokud máš takzvaný excepashar. Experience. Ale k tomu se dostaneme hodně později. Co to ještě dělí hodně vtipným způsobem. Kdy tu je první Pokémon, co tam byl hozený, pokud ten ten předmět má u sebe, tak může dostat 1,5 zkušeností. A druhý, na který bylo přehozeno, tak dostane půl. Jinými slovy 200% ve výsledku. Ale to je už trochu pak složitější na vysvětlení. No, je tam nastavený. Je tam nastavený správně, ale předtím jak ti chcípne, takhle ti chcípne, tak už ho nemůžeš házet do boje. Takže to pak jde Chápeš to? Že ti to jde... Čím víc si jich chcípá, tím to jde dál. Je to řada. Přehoď, pokud to bude Pidgey. Je to Pidgey. Pokud by byl Rattata, tak bys ho měl být schopen zabít, i když oni mají vysoký útok. Potřebuješ ho dostat aspoň na 3. Dvojka je to nejslabší, co můžeš mít. Nemůžeš najít 1, jo? Což je docela problém. Momentálně. Takže přehoď. Přehoď, to nemá cenu, to by tě sundal. On fakt ten lítací útok má, tak tě sundá. Můžeš klidně jeho zkusit, měl by to přežít. Měl. Je o 2 levely dál, takže uvidíme. Tam jde taky o to, protože ty nevidíš jeho statistiky, toho druhého, jo. Takže to bylo odhadu. To byl kritický zásah, to měl štěstí. A kdy pecka. Lítací na lítací působí stejně. Vidíš to? No, tak ho teďkom sundáš, i kdyby dal kritický, tak tě nezabije. A kolik to dostaneš? Jenom 11. Víš se kolik už má, už by pomalu měl být tu 3. No klidně když ji dal do boje, to poznáš boji. Můžeš se podívat tady přímo, jenže ty to uděláš tak pomalu, že to bude asi opravdu rychlejší Rattata. Ty zraněnej nejseš, ale to Rattata na 2. To se byl na 3 a na 2. Jsme potkali tu těžší variantu v půlce. Můžeš ho zkusit porazit, ale teda... Co máš za útoky? Škrábnutí. Je to na tobě. Můžeš to zkusit. Pokud to takhle uděláš ještě párkrát. No. A přehoď, nemáš šanci ho porazit. Vidíš to? Teď už on by ti dal na 1 nebo na 2 rány a podívej se na kolik rán ty bys dal jeho, takže furt musíš přehodit. A už si v půlce na level 3, takže to pak bude být. Takže se to pak obrátí. Ne, nedávej. Když jsi do toho investoval. Bacha, ten je zraněný. Spíš jodu, podívej se, ten má menší úroveň, pro něho to teda bude mít větší přínos. Když to řeknu takhle, jestli mě chápeš. Vlastně já jsem si vzpomněl na jednu věc, ty toho Monkeyho můžeš cvičit dál na jednom místě.
Protože tam je Pokémon, který nebude mít útok. Ty potkáš Pokémona, který nemá útok a do toho můžeš mlátit jak chceš. Jo. Takže to by pro toho Monkeyho momentálně bylo nejvýhodnější. Tedy když půjdeš trochu dál, než tam, kde jsi byl naposledy nahoře. No nepřehazuj už nic nepřehazuj, pak se to, když dáš jinýho, tak se to bude dělit 3. Když dáš zpátky, tak akorát dostane zbytečně ránu a nic víc. Takže jdi zpátky, no. Zpátky a zautoč, sundej ho. Zautoč. Rychlej útok, normální, tady už je to, no, pochybuju, že by byl rychlejší než ten tvůj. Jo. Nebyl rychlejší než ten tvůj. To jinak by to bylo zbytečný zranění navíc, co bys dostal. A Skywalker je na úrovni 3, haleluja. Už se s tím dá něco dělat. Útok zbytek +1, mám teda, vidíš, je takový skleněný kanon. Vysoký základní fyzický útok. Nízký. Máš už jít směrem, že si je půjdeš vyléčit, protože za chvilku to vypadá, že si budeš muset léčit. Takže pokud půjdeš nahoru a po cestě... No, zase 3. Zkus zautočit, uvidíme, kolik to způsobí. Podle toho. Kritický zásah. Tak myslím, že teď už je to jasný. Tady už by se to teoreticky dalo, jenže jako měl ten kritický zásah, což jednak ti to obejde v obranu. Jednak to způsobí dvojnásobně poškození. Což nebylo v tomhle případě dobrý. A bude mít level 10. Třeba se naučí něco, co se dá použít. Nebyl i Ember lepší? Ten Ember měl myslím, že 40. Ember uhlík. Vyloženě po nepříteli hodíš žhavej uhlík, tak to je u ohnívý verze. U ohnívý varianty. Poing. 10. úroveň. Jej. Tadada. Naučil jsem Windro, což se jako stáhne se do ty stáhnutí doslova v tomto případě, on to tak divně přiložený. Může se stáhnout do svojí, může se on stáhnout do svého krunýře, tak. To ti říká, že můžeš přeskakovat přes ty věci vždycky ze zhora. Půjdeš směrem nahoru. Já jsem slušně vychovaný. Pozdraví. Co tady chce, ale opiťárny. Na úrovni 2? No, toho, teď jsem si říkal, toho můžeš podívám se na zdraví, nebo taky ne. Já už bych sobě to šel doléčit a už šel dál, protože tam to budeš mít snazší. Tam budeš mít vyšší, tam je říkám jeden typ, který bude mít vyšší, ale bude vodoslabší. Máš 2 volný sloty, pamatuj si to. A je to na tobě, jestli ten jeden slot si využiješ hned, ten poslední třeba, nebo oba 2 si využiješ hned, nebo si prostě počkáš na něco opravdu special. Jo, ale bacha. Je to přímo na tobě. To si dělají srandu. 7. No byl na úrovni 2, co čekáš. Úroveň 2 je nejmenší ve hře, co může být. Není tam úroveň 1, je tam jenom technický. V pozdějších generacích je to tak, že pokud se někdo vylíhne z vajíčka, tak je na úrovni 1. Tady to ještě tak není. Nahoru běž už se vylečit, ne? Chtěl jsem jít nahoru. No. A to musíš tam po pravé straně. Vlevo se tam nedostaneš. Mám samý takovýhle podivuhodný. Tady z té lokaci jsou jenom 2, což znamená ratatové a tady je Pidgeotové. Nebudu to s tebou dávat. Želvička jménem Jedi. Pojmenoval bys tak někdy želvu? Windrow, ta 4. technika, kterou jsi dostal, to ti zvýší obranu. Fyzickou obranu, bacha na to. Rozdíl mezi psychickým útokem a fyzickým v pozdějších verzích je to...
podle toho, jestli je tam dotyk v animaci nebo ne, de facto. Ale v těch verzích je to ještě rozlišený primitivnějším způsobem, a to tak, že prostě oheň, voda, tady ty ale živelny a tak dále jsou speciální útok, speciální obrana, a kdežto normální, bojový, lítací a tak dále, ty jsou zase fyzičtí. Fyzický útok, fyzická obrana. Teďka co děláš? Co děláš? Oho. Jdi zpátky, já nevím, o co se jedná. Musím vidět situaci. To neplejtvej. Protože teďkom, když to přehodíš na jinýho Pokémona, porazíš to s někým jiným, tak to stejně dostaneš lebo. Jo. A pak už stejně můžeš jít jinam, pro boha. Když taky bys to už tentokrát mohl tady, no. Jo, zkus jodu, myslím, že Joda by to... Sit. Je na třetí, to by mohlo bolet, to by mohlo... velice bolet. Je to na tobě. Máš vysoký útok, můžeš ho porazit, podle mě ho porazíš na 2 rány. Odhadem. Těsně! Bej tebou přehazuju, tohle už nemá šanci přežít ten další útok. Těsně, kdyby to bylo trošičku víc, tak bys teďkom začínal a porazil bys ho. Ale protože to o tu trošičku nevyšlo, jo, tak musíš přehazovat. Vidíš to tam. Že to prostě o tu trošku prostě nevyjde. Tak. Ne, zkazili mi to, zkazili. Úroveň 4. A teďkom, když je půjdeš doléčit, tak už by to měl zvládat sám, pokud to nebudou ratatové. Teď se jak to málo ti to přijde. No tady na tohle. No to vlastně se dělalo 3krát, tak běž nahoru a doleč si je. Minimálně. Víš, co bys mohl udělat? No, doleč si je. A pak jít vlevo, protože vlevo jsi tam nepotkal ani jednoho Pidgeyho. A Pidgey je jediný, co ten Monkey nesmí potkat, jinak cípne. Tedy když půjdeš vlevo, budeš tam mít výhody. Pokud ještě chceš tady trénovat, klidně můžeš jít dál, jestli chceš, je to na tobě. Pokud bys šel dál, je tam na jednom místě se objevuje Pokémon, kterýho nemusíš, dostaneš. Který se neumí bránit, řeknu takhle. Do kterého můžeš mlátit, jak chceš. Tak. To není můj styl. Tady když půjdeš vlevo, ne vpravo. Tak jsem vlevo, ne vpravo. Tak jsem vlevo, ne vpravo. Když půjdeš rovně, tak pokračuješ dál. Tam vpravo nikde nemůžeš, to si předtím zkoušel. S těma stromama, jak jsou tam věci. Ty tam budou. Dokonce je tam úplně nová cesta. Kde tudy se nemůžeš momentálně vydat, to až později ve hře. Co to bude navazovat, to takový vtipný. Teď myslím, že někdo ti možná dá výměnu, bude ti chtít dát výměnu. Viridiánský les. Co to? Jsi v lese. Ne, hlíčí. Přišel jsem tady s kamarádem, aby jsme nachytali hmyzí Pokémony. Jo, všichni se chcou dostat do boju. No, všichni. To není přesně české ekvivalence. Tady nalevo je myslím, že nějaký předmět nebo něco, když půjdeš ještě kousek. Možná. Bej tebou tady tou trávou chodím, jsou tady... A jinak jsou tady hmyzí, hodně hmyzích Pokémonů. Pokud teďkom začneš tady bojovat se svým lítacím, tak tvůj lítací má lítací útok. Ten je proti hmyzím super účinný. Caterpie. Je to na tobě, jestli chceš mít hmyzího nebo ne. Je ještě spousta dalších typů, ale opravdu spousta. Porazíš ji mimochodem. Jo, jsem si skoro jistý, protože ona bude používat hlavně, ona se bude dělit mezi tohleto a svůj útok. Porazím bez problému. Pokud někdo nebude mít obrovské kritické zásady.
No, obrovský je relativně. Vzhledem k tomu, že ty stejně nemáš skoro žádnou obranu se Skywalkerem. Skywalker je skleněný kanon. Má vysoký fyzický útok, ale obrana je na to mizerně. Skleněný kanon. Počkej, proč to chceš přehazovat? Na to nejslabší, jo. Ale tohle je tvůj nejslabší. Víš? No tam u toho jednoho se a ono je to jedno. U toho Sita tam máš P5, tady máš 4, tady to je momentálně tvůj nejslabší. To jo, tam právě už to skoro chybí na 6. To zatím neřeš, já ti řeknu za chvilku důvod, proč zabít tu potvoru. Ten důvod je jednoduchý. Když si ho takhle prasně ujobal, jo, tak to dej jemu celý. Protože tvůj lítací, on by ho zabil jednou ranou. Kvůli tomu, že je proti němu super účinný, protože má lítací útok. Ptáčci evidentně žerou. Jo, můžeš si to vyzkoušet, přehoď si je mezi sebou, schválně si to vyzkoušet. Jestli mi nevěříš. Tak se něčeho napít. A já si asi jako odskočím se něčeho napít. Ježíš, ten tvůj, ten je úplně nebytničně. Člověk jde vždycky po každý dám než chce. No. Nebo zkoušel jsem to, podívejte se na moje video. Ten je pětkovej. Ten je pětkový, Myslím, že ho taky porazí. No, vlastně ty už jsi zraněný. Teď si přehoď. Uvidíš to, co bude za srandu. Použij pack, což myslím, že ty už víš, co máš používat s ním. Japek. Když se podíváš napravo, je tam typ flying, mizí. On tě furt zpomaluje, to co on dělá. Vidíš to? Toho 4kovýho bys možná dal jednou ranou, tady tohohle jednou ranou sice nedáš, ale jde to rychle dolů. Teď už mu to moc platný nebude, že tě zpomalil. Protože je mrtvý. Zkušeností za to budou? Jaký? 18. Bohužel za ně není moc, oni jsou relativně slabí. I když jsem naposledy hrál, tak jsem finální verzi tady tohohle Caterpie jsem dal finálního Dragonita od finálního... Hele, se Weedle, ten je hodně vzácnej tady. Je to rozdělený tak, že v jedné verzi je vzácnej tenhle a v druhé verzi je vzácná Caterpie. Weedle. To je... Že bych chtěl vzát. Aha, na tobě. Je to docela těžké rozhodnutí, jestli si chceš někoho chytit a začít cvičit teď, někoho takového, anebo si počkat na něco silnějšího. Jo. Je to na tobě. Já většinou to hraju na 2x, respektive vždycky jsem to měl, to taková moje... Vždycky projet jednu verzi tak, jednu, kde chytím prostě ty, co jsou nejblíž, nejvíc jako nejslabší a tak dále. Jo. A z týmu z největších slabochů dělám ty nejsilnější postupně. A nebo že si prostě počkám a klidně tady to všecko ještě jedu jen s jedním, jo. A klidně v půlce hry teprve chytím svého druhého do týmu, jo. To je můj druhý typ, kterou, pokud opravdu někoho chci, tak. V téhle hře je jeden legendární Pokémon, kterýho jsem... Tak si ho prej nechytil. To se ti moc nepovedlo. Tak. Má to skoro 40 minut, abych to tady přerušil. Jak je na tom Skywalker level 5, jo, tak bych dál. A vylož si hru. Jo, dá. Skoro. Skoro na 8 měsíc. Tak to tady ulož. Mašičku, furt ukládání, kecání. Je to 40 minut. No teď už žádný kecání není, nebo snad tady někde je, tady to je les. To je ukecaný, jak... Má to opravdu hodně dialogu, ano. Víc jak 100 stran. Jak nečas telefonu. Víc jak 100 stran, vím to, protože už jsem tady tu hru jednou celou přeložil. No a to dělat nebudu. Ahoj.
Kvěkovna. Já nemám penízky. No jenže já nevím... Já nevím, já nevím, co budu potřebovat na počítač, protože já budu potřebovat minimálně základní desku. Která je tady teda dosti pofidérní. Protože ta stará se mi rozbila. Dostal jsem ještě starší. Třeba bych novější. Já tady přemýšlím, minimálně se budu napít. Skinner si dá pauzu též.